den. Vy jste slečna Markopová, že? Ano. A vy jste ta mladší, hezčí, nebo ta starší, ošklivější? Já jsem ta starší, ošklivější. Ach tak. A kde bych našel vaší mladší, hezčí sestru? Je právě v koupelně a holí si chloupky pod paží. Před chvílí se pod levým pažím ošklivě pořezala. A co přiložila na ránu? Ustalovač, aby ustálila pulzující výron. Ale to měla použít nejprve vývojku, aby vyvolala zvratnou reakci. Na to ona nešťastná ani nevzdechla. Musí pružněji reagovat na náhle vzniknuvší situaci. A nazdáre, kolegáčku, co vy tady? Přišel jsem za slečnou Markupovou. Bydlí zde, že? Za starší, ošklivější? Za mladší, hezčí. Ach, tak právě si holí pod páždím. Ošklivě se pořezala. Pod levým. Pod levým pažím. Co přiložila na ránu? Ustalovač. Cože? Chtěla ustálit pulsující výron? Ano, měla použít nejprve vývojku. Na to ona nešťastná ani nevzdechla. Ale bez vyvolání zvratné reakce nemůže dosti dobře ustálit pulzující výron. Dobrý den. Přišli jste si vyzvednout slečnu Markupovou, že? Tu starší, ošklivější. Tu mladší, hezčí. A doufáte, že je přítomna. Holí si chlupky pod paží. Ošklivě se pořezala. A použila ustalovač na ránu. Chcete říct, že měla použít nejprve vývojku? Vyvolat zvratnou reakci? Na to ona nešťastná ani nevzdechla. Dobrý den. Potřeboval bych mluvit s mladší, hezčí slečnou Markupovou. Doufám, že si zrovna neholí chloupky pod páždím. Ibaže holí.